příběh na tomto úžasném místě. A vydejme se společně na cestu vinohradského bubnu a zpěvu, hivšu a fantastických a velmi silných obrazů pana Hajného. Vydejme se na cestu do světa a do vesmíru. Tímto zvukem hivšu volá předky. Jsou to předkové, jsou to ochránci, jsou to průvodci, ať už tohoto místa jeho, pana Hajného, i vaše. Tak aby tento večer jsme mohli sdílet v kruhu nejen nás, ale i těch našich předků. A hivšu pochází z nejsevernější vesnice světa, kde polární noc je čtyřměsíční a 17. února vysvětlo slunce. A jeho jméno znamená hlas Arktidy. Tímto zvukem volá předky. A propojuje buben, který znamená srdce, s písní, což znamená vesmír. Tento zvuk je tlukot srdce, je to tep srdce. A jak srdce, každý má jiný tep, každý má jiný tlukot. Srdce nemá vždycky pravidelný tep, někdy si poposkočí i jinak, tak i rytmus bubnu a písně si někdy může poposkočit přesně tak, jak potřebuje. Písně, které přicházejí, tak vlastně tímto zvukem on volá a vždycky některý z těch předků, po kterém zdědil píseň, se přihlásí a chce, aby zrovna jeho píseň se tady zpívala. Det første sang er tilkaldelsen forfædres hjælper. A ta první píseň, která přichází teď, je i píseň, která vlastně pomáhá volat ty naše předky, ať už jsou v líní rodiny, nebo i naše ochránce a průvodce. A tento večer ji potřebujeme. A tento večer je potřebujeme daleko víc, než kdykoliv jindy. A Hivšu vás prosí, abyste u toho byli. Abyste také přivolali své ochránce, průvodce a předky. Der bliver tre sange, som er forskellige. Det begynder med at tilkaldelse, og så er det bøn. Budou tři písně za sebou. Ta první je právě to přivolání těch předků a ochránců, průvodců. Ta druhá píseň je modlitba.
Hi, yeah.
Ay, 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 ay
Všechno je život. Život je ve všem. Život nemá žádný začátek. Proto ten život nemá ani konec. Život je tady vždycky. Vždycky je tady ten život. Livet kan aldrig dø. Život vlastně nemůže nikdy zemřít. Selvom det her krop vil forsvinde på et eller andet tidspunkt. Přestože to naše tělo zmizí. Og leveres tilbage til jorden, hvor det er. A my ho předáme na zpátek zemi. Så vil livet bestå. Tak ale život dál pokračuje. Og det ser vi her. A to vidíme i v těchto obrazech. Det ser vi omkring os af de malerier, som vi ser. To vidíme ve všech těch obrazech, které máme kolem sebe. Det er for os meget svært at forestille os, at livet kan se sådan. Možná, že pro někoho je velmi těžké si představit, že život může vypadat i takto. Det er fordi vi er skabt til at gå på jorden. Ale je to proto, že my jsme stvořeni tady, aby jsme žili ten pozemský život. Jeg kan forestille jer, at det er det rigtige liv, vi ser her. Představte si, že v těchto obrazech tady vidíme ten pravý život. Og det rigtige liv er så langt. A ten pravý život je tak velký, tak velký, tak obrovský. Det er så uendeligt stort. Det je tak nekonečně veliký. A vi sover bare der og drømmer det her tilværelse. Tady to vidíme a jenom třeba ve snu se ho dotkneme. Derfor har vi sange fra vores forfædre, proto, som vi holder. Proto my máme mnoho písní od našich předků, které si stále udržujeme. For at kunne besøge det liv, som vi ikke tror er muligt at leve. Proto aby jsme se mohli dotknout a cestovat k tomu životu, o kterém si někdy myslíme, že to není možné ani. Men selv i drømme, når vi sover, ser vi det. Ale i ve snu, kdy my sníme, tak ten život vidíme. Så tror vi ikke på det alligevel, fordi det er så utroligt. Ale někdy se tomu téměř nedá uvěřit, protože je to tak velké. Når vores shamaner gennemfører rejsen, když naši šamani se vydají na cestu, tak to zní takto.
Sjáki hin, det venter lidt, den sang. Tady ta píseň ještě chvilku na sebe čeká. Ještě nejdřív, než bude zpívat a hrát píseň té cesty, tak ještě zaspívá jednu šamanskou píseň. Der var nogle shamaner, som levede for hver for sig i stort land, hvor de havde hver sit sprog og hver sin kultur. Existovali šamani, kteří žili ve velké zemi a každý měl svůj jazyk a svou kulturu. I dag har jeg fundet ud af, at det er over 2000 km væk fra hinanden. Někteří z nich můžou být až 2000 km od sebe vzdáleni. Men det har været i stand til at holde kontakten med hinanden igennem designet. Ale přes tu vzdálenost spolu komunikovali a byli stále ve propojení. Det er derfor, at design er blandet med hans og mit oprindelige folks sang. Så det er to mixed. Je i proto, ta píseň je promixovaná s jejich šamanskou písní, s propojením a s těmi klasickými písněmi z té oblasti. Ah, yeah.
I videočky takové bývat do hlech chod. Témy do chody, in chudí, in urkány, v madase, in homo do go, in noci. Ty si sáhy a májkám. Tyto písně, ty jsou velmi staré. A ty je so gamle, at man siger, at ty avstod først, da månen var ung. A ty jsou tak staré, že vlastně vznikly tenkrát, když měsíc byl ještě malý a mladý. Dengang havde man ikke en tromme. Tenkrát ještě nebyl buben. Dengang havde man ikke noget rigtig glæde. Tenkrát ještě nebyla radost. Selvom man havde de ting, man havde. Přestože měli ty lidé všechny ty věci, které měli. Så manglede der et eller andet. Ale něco jim chybělo. Så en dag. A tak jednou. Da mennesket kom til den arktiske. Když lidé přišli do Arktidy. Det var dengang, da mennesket kunne tale med dyrene. Bylo to tenkrát, když lidé dokázali mluvit se zvířaty. Og dyrene kunne tale med mennesket. A zvířata dokázali mluvit s lidmi. Og dyrene kunne forvandles til mennesket. Som menneske kunne forvandles til dyr. A zvířata se dokázali změnit v lidi a lidé ve zvířata. Det var lang, lang tid siden. To bylo před hodně dávnou dobou. Da vi var et med det, vi var skabt. Tenkrát jsme byli jedno s tím vším, co bylo stvořeno. Og respektere de sted, a respektovali jsme ty místa. Fordi de var vores føde. Protože to byly i ty místa, které nás živily. Fordi de var vores forfædre, vi gik på. A vlastně to byly ty naše předkové, po které jsme chodili. Det var den store moder, jord, som vi to byla ta velká matka země, po které jsme chodili. Som vi fik med af. A odtamtud povstalo veškeré naše jídlo. Og med os uendigt. A vlastně ta matka země nás živila, nekonečně živila. For at gøre historien kort. Ale abych tu historku zkrátil, tento příběh zkrátil. De mennesker fik sig en søn. Tak tyto dva lidé jim se narodil syn. Som byl en god jæger. A tento syn byl velkým lovcem. No, han skulle på jagt. Když jednou měl být na lov. En af dagen, hvor han skulle på jagt, det sagde hans far, du skal ikke gå til de fjeld der. A tak mu řekli, nechoď tam k těm horám. Fordi når folk kommer dertil, to forsvinder. Protože když lidé jdou tam k těm horám, tak většinou zmizí. Men han var ung. Ale on byl mladý. Og det vakte kun hans nysgerrighed. A byla to jeho zvědavost. Så da han gik ud mod isen og var langt væk og ikke kunne ses. A když šel k ledovci a byl hodně daleko a už nebyl vidět. Du gik han i ren for at komme til det fjell. Tak jako kdyby v kruhu to všechno obešel a šel k té hře. Og så kom han i nærheden til fjell, som alle var bange for at komme til. A pak se přiblížil velmi, na velmi krátkou vzdálenost k té hoře, které se všichni báli. Oh, han hørte. A on to slyšel. Eller måske nærmere det der. Spíš slyšel tento zvuk. Og det var det hans nysgerrighed. A to byla jeho zvědavost, která tam. Og han begyndte at gå op. Igennem dalen derop. A když údolím stoupal nahoru. Og lyden blev hårdere. Byl zvuk čím dál tím silnější. Og siden har man ikke set det her. A od té doby ho už nikdo neviděl. Selvfølgelig blev forældrene hans meget ked af det. Jasně, rodiče byli velmi smutní. Men så kom livets moder igen og sendte sine signaler og gjorde en kvinde gravid. Ale pak přišel zase život a ta žena otěhotněla. Og hun fik søn igen. A znovu se jí narodil syn. Og på samme måde blev han opfostret. A ten příběh pokračuje. On vyrost podobně jako ten první syn. Han blev en stærk far. Byl velmi silným lovcem. Men fordi, nok fordi hans gamle far var begyndt at glemme. Ale protože jeho starý otec už začal zapomínat. A det bliver man jo lidt som gammel. A to je, jako se stářím, přichází i ta zapomnětlivost.
Man tænker kun på det mad, som man gerne vil spise. A čím dál tím víc ten starší člověk myslí na jídlo, které... A glæder sig til det. A raduje se z jídla. Så glemte han at fortælle om de fire. Tak úplně zapomněl tomu synovi říct o té hoře. Så i stedet for at tage ud på jagt, som han plejer at være ude på isen. A tak tento mladý muž, místo aby šel na lov směrem k tomu ledovci, så valgte han faktisk det omvendte. Tak se rozhodl, že bude druhým směrem, přesně k té hoře. A så hørte han det samme. A slyšel. Lige før han skulle til at gå, der så han en fremmed mand. A když se blížil, než chtěl vystoupat na tu horu, tak viděl nějakého cizince. Gå hen imod ham. A ten cizinec se k němu blížil. Og han har aldrig set sådan en skabning før, et menneske før. A nikdy předtím takového toho člověka neviděl. Han var høj, byl flot, vysoký, krásný, mladý. Klædt i fjerdragt. Byl oblečen v peří, jako kdyby v ptačím peří, jako pták. Og han var selv som jeg, klædt i sæl og isbjørn og rensdyr. A ten mladý muž byl oblečen jako já, v botech z tuleně a v kalhotech z medvěda. Så kiggede jeg det på hinanden, og så den unge nye fremmede sagde til ham, vil du følge mig? A tak se podívali na sebe a ten cizinec mu řekl, chceš jít se mnou? Hvor skal vi hen? A on se ho zeptal, a kam? Vi skal op ad det fjell der. Nahoru, k té hoře. Jep, du begyndte han at følge med. A tak ten mladý muž se přidal. Det var ham, den høje flotte med fjerdragt, der gik foran ham. A ten vysoký muž s oblečením z ptačího peří a hodně vysoko nahoru. A zvuk byl čím dál tím silnější. A ten mladý muž se zeptal, slyšíš to samé, co slyším já? Så vendte han ned mod ham og sagde, ja, det gør jeg. A on se na něj podíval a říkal, ano, slyším. Det er min gamle mors hjerteslag, du hører. To slyšíš zvuk a tep srdce mé staré matky. Hun er en af de sidste giganter. Ona je jedna z posledních těch obryň, som har arvet vores forfædres visdom, která zdědila moudrost našich předků, som er ellers er tilegnet til mennesken, která jenom je pro lidi, men som ikke vil lytte til hende. Ale lidé nechtějí zatím jí naslouchat. Så hun har de sidste dage nu. Tak ona už prožívá své poslední dny. Og du er den eneste, der har chancen for at lytte til hende. A ty jsi ten jediný, kdo má šanci jí naslouchat. Så fortsatte. A tak pokračovali. Undervejs fortalte han, hun var den gigantiske fugl. A on říká po cestě, ona je ten obrovský pták, a tak to se jmenuje. De gigantiske fugle, som fodrer deres unger med valer. Jsou to ty gigantiske ptáci, kteří krmí své mláďata velrybami. Som ismogen tager fisk, havde den gigantiske taget valer på samme måde. Tak jako rackové si chytají ryby, tak ten gigantický pták chytá velryby. Så kom det til den toppen af fjellet, hvor der var en grotte. A pak dosáhli vrcholu hory a tam byla velká jeskyně. Der havde de deres indgang. A tam byl vchod. Og han kom med den unge mand. Mladý muž vstoupil. Mennesket fulgte med. A člověk šel za ním. Men den gamle mor, som var hjørnet, hun reagerer ikke. A ta stará matka nereagovala. Fordi det er det sædvanlige med søn, som kommer tilbage. Protože většinou se vrací jenom ten její syn. Men så sagde hun. Ale pak řekla. Já har et menneske med, som vil lytte. Ale pak ten ptačí mladý muž řekl, mám sebou člověka, který chce naslouchat. Så lyste hun a v tu chvíli se matka probudila. I sin hjørne. Dengang kunne man kommunikere uden ord. Tenkrát byla možná komunikace beze slov. Po a være i samme rum, de følte det hele. Když lidé byli v jedné místnosti, nebo bytosti byli v jedné místnosti, nebylo potřeba slov. Så den unge menneske tog sit skin
a lagde den på midt på gulvet. A tak ten mladý muž vzal kůži a položil ji na zem. Foran den gamle kone. Před tou starou ženou. Som så ville fortælle hende om forfædrene. Která mu chtěla říct o předkách. Og hun tog sine hænder sådan foran sig. A tak ruce takhle dala dopředu. Begyndte at sprede dem. Otevřela je. Hun voksede. Byla větší a větší. A blev til en gigantisk fugl. A stala se ohromně obrovským ptákem. Og ud fra fjerne, der kom der trommer. A z peří začaly padat bubny. De forskellige trommer, som mennesker různé bubny, různé bubny, které my známe, které, které lidé zdědili. Og han hørte trommesange. A v tu chvíli on slyšel píseň bubnů. Alt det følte han. Všechno ho naplňovalo. Og han fik hørt, at det skulle, det skulle tromme for at ære deres forfædre. A on slyšel, že je dobrý bubnovat proto, aby ukázali vděk svým předkům a poděkovali předkům. A hver gang trommen lød, så var det vores forfædres hjerte, vi kunne høre. A pokaždý, když buben začal znít, tak to bylo, jako kdyby jsme slyšeli tep srdce našich předků. A ty skulle det gøre hver gang. A ona říkala, že to člověk má dělat pokaždé. Ny månen var tæt på. Když nový měsíc byl blízko. Full månen var tæt på og var kraftig blå. Když ten nový měsíc už měl nastat a byl velmi silný a když měl nastat úplně modrý úplně a byl velmi silný. Han gik ned til folk og fortalte om sin vision. Ten mladý člověk šel na svátek lidem a pověděl jim o své vizi. A siden dengang begyndte glæden igen at komme tilbage til os. A od té doby se vrátila radost. Fordi når vi sang, protože když my zpíváme, když my zpíváme písně našich předků, so kom det som nordlyset. Tak k nám se ty předkové ukážou jako polární záře. A lege omkring. A hraje si ta polární záře, předkové si hrají kolem nás. A når de så synes, at vores sange er genkendelige og dejlige, så lager det sig ring. A když si ty předkové myslí, že ty písně jsou úplně fantastické, nádherné, tak udělají takový polární záře, udělá kruh kolem vás. A kvitteret. A vlastně vy hører jen, i potvrdí. My vás slyšíme a víme, že na nás myslíte. Liv livet. Žij život. Liv livet. Žij život. Liv livet. Žij život. Som vi har givet jer. Žij život ten, co my jsme vám dali. Og glem ikke os. A nezapomeňte na nás. A det var os. Der gav jer det store arv. Že to ne, že jsme to byli my, kdo vám dal to dědictví. Y que vamos a dar un poquito.
carbonaram. Kano to kipa ayuicho, nalea jau mikiu. Kano to kusau ni bini. Nalea kusau wani yunan, yunan kita, kata si jim. Yunan yunan ni, nalea jim. Nalea jau yunan kuni, nalea kanya. Buenas tu herma, aleyeminak. Haro kurdu diyemma, aleyeminak. Uvalar ilesi yivikta. Haro kurdu diyemsin haki ilesi aleyeminkis. Teyma bi ukavum, teyma bi alayaktum. Tanrı rakta muhtsin ayonmamay. Malikdiya, malikdarur. Nare tu. Hivšu je velmi šťastný a velmi rád za to, že jste tady a za tu atmosféru, kterou tady společně vytváříme. A to nám všem pomůže i v tom, že vlastně se tady propojujeme a jsme ve spojení s těmi svými předky. Protože já nejsem ten jediný, kdo tady má předky. Vy tady máte také ty předky. A ty tady jsou? A kdyby nebylo našich předků, tak bychom se tady ani nemohli sejít. A my máme proč jim poděkovat. I proto, že my jsme si vlastně přáli prožít teď konkrétně ten náš vlastní život. Z nějakého důvodu já jsem si sám přál žít tak, jako žiju teď, tak, jak vypadám. A já samozřejmě si také pokládám otázku, co tu vlastně dělám. Když jsem z Arktidy a vlastně tam můžu lovit,
A najednou se nacházím v tomto světě. Ale je to také zajímavé. Jo, sorry. Tak to je. Den sang er nu kommet, som jeg skulle have startet med. Ta píseň, která teď přichází, s kterou chci začít. Og det er en shamans rejse. Tak je to píseň, která se vlastně jmenuje Šamanská cesta. Når vores shamans rejser, så rejser de i det her verden, som vi ser. Když naši šamani cestují, tak cestují do těch světů, které vi tady vidíte v obrazech. Der findes ikke bare det her jord eller univers. Není to jenom tady ta země, která existuje, nebo tento svět. Med den måde vi forstår tingene, er det ufatteligt. Ale tak, jak my rozumíme, jak my tomu rozumíme. Jeg kender fire univers. Je to až neuvěřitelné. Třeba já znám čtyři světy. Men i begyndelsen, der har jeg separeret dem til bobler for sig. Ale ze začátku jsem je jakoby odděloval jako do určitých bublin. A det er ved at gå for mig, det befinder sig i lag. A jako kdybych je viděl na různých, v různých vrstvách. Eller, jeg forstår ingenting. Já vlastně ničemu nerozumím. Ja. Men for det er som, jeg kan befinde mig i det her. Ale je to teď se nacházím tady. A ty je som om, når jeg træder ind i noget, så pludselig er det en helt anden verden. Tak jsem v jiném světě. En helt anden universum. Úplně jiný svět, jiné univerzum. Så det starter med, at alting begynder at købe. Je to vždycky, ona začíná tak, že jako kdyby se to s náma začalo houpat. Så åbner det sig en helt a najednou se otevře úplně jiný svět. Så det befinder sig her. Takže ten svět je tady. For livet er her. Protože život je tady. Hvordan kan det lade sig gøre, at det befinder sig her, fordi vi kan jo ikke se det? Jak je to možné, že to existuje, když my to vlastně nevidíme? Så jeg må snakke nonsens, eller måske er det bare noget indbildning. Yeah. Men jeg tror på det. Ale já tomu věřím. Fordi jeg oplever det. Protože já to zažívám. Det kan godt ske, det bliver lidt voldsomt, den der. Je možný, že tady ta písnička bude trošku víc temperamentní nebo živá. Silná. Ya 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 ya
Skrze tyto písně, tak víme, že je tam to stvoření, který ten tvořitel, který stvořil všechny ty univerza. A tvořitel, stvořitel je pro nás něco, co nemůžeme definovat. Je to něco tak obrovského, že vlastně jsou to všechny ty univerza propojené. Je to tak veliký jako ten život, který my žijeme. Tak ten život, jak my ho vnímáme a zažíváme. Ať už v dobrém nebo ve zlém. My nemůžeme říct, že stvořitel má lidskou podobu. Jo, pravda. Ale je ve všech formách. Ve svém stvoření, on se nachází v celém tom stvoření. I to, kudy chodím, tak to je vlastně stvoření. I to oblečení, to je vlastně stvořeno, stvořitel. To, co máte vy. Vlastně to, co máte na sobě, to jsou vlastně ty předkové, kteří vám pomáhají se ochránit. Protože pro nás je všechno život. Život je ve všem. Život nemá ani začátek, ale ani nemůže umřít. Něco odejde. Ale život jako takový, ten neodejde. To víme. A ještě dřív, než k nám přišli křesťané, tak prostě my jsme už komunikovali s těmi předky. A my máme předky a mezi nima byla i ta síla Krista, Ježíše. Je to vlastně jeden z těch, nebo ten největší šaman, kterýho my známe. Který nás učil o životě. Který nás učil o lásce. Který nás učil o tom nekonečném životě, který známe.
pána po hinen, uansit hvem vi er. A on nás také učil, aby jsme se postarali o sebe navzájem, ať už je to kdokoliv. Selv dem vi fordømmer. I ten, kdo nás může odsuzovat. Skal vi være kærligt imod. Tak je dobrý být laskavý k němu. Selv dem der slår os. I ten, kdo nás může uhodit. Og siger ikke noget pænt til os. A neříká zrovna o nás pěkné věci. Det skal vi være kærlige om. Tak buďme laskaví k ním. Og den ydmyghed findes hos vores shaman. A to je ten vývoj, to je to, co vlastně ty šamani u nás mají. Men det er nogle gange, vi er jo almindelige mennesker. Ale my jsme úplně obyčejní lidé. Det kan være svært for os bare at acceptere. Někdy je těžké pro nás. Jako přijmout to, že někdo se k nám může chovat špatně. Men livet er en gave. Ale život je dar. Selv din smerte, vi går med ind i hjertet. I ta bolest, s kterou chodíme v srdci. I vores sind. Nebo v mysli. A i vores spirit. V duchu. Det er værktøj. To všechno, to je jakýsi nástroj. Det er vores forfædre, der kom ind. Jak předkové k nám mluví. Fordi alt har sjæl. Protože všechno má svoji duši. Selv vores smerte har sjæl. I ta naše bolest má svoji duši. Det er dem, der hjælper os, at vi skal være i stand til at vokse som mennesker. A to je to, co nám pomáhá k tomu, aby my jsme mohli růst. A udvikle os. Aby jsme se vyvíjeli. A forstå, at det liv, vi har, je en gave fra skaberen. A pochopili, že ten život, který máme, je dar stvořitele. A vi skal være taksomme for hver dag. A je dobrý být vděčný za každý den. Vi får den gave. Za to, že tento dar máme. A få lov til at gå på jorden. A že máme, že můžeme chodit tady po zemi. Lige så meget som vores forfædre har tak jako naši předkové chodili. A opleve det liv. A můžeme zažít ten život. A smage livet. A můžeme ochutnat život. A to je det, vi skal. A to je to, co my děláme nebo máme dělat. Til ære for vores forfædre. Proto, aby jsme vzdali čest těm našim předkům. Til ære for de mange mennesker, som ikke nåede at opleve det på den måde. K těm mnoha lidem, kteří to nemohli úplně zakusit. Liv livet. Žijte život. Det var det, mine gamle sagde. Liv livet. To byly to, co ty mý starouškové, stařešinové mi říkali. Žij glem, život. Glem ikke forfædrene. Nezapomínej na své předky. Det er dem, der gav dig livet. To jsou oni, kdo ti dávali ten život. Kdo ti dali ten život. Du går på. Du inhalerer det. Po tom předkovi chodíš, toho dýcháš. Yeah.
Faktisk er vi ikke meget mere anderledes end jer. Vlastně my tam na tom severu nejsme tak rozdílní od vás tady. We are scum from the same universe. My jsme vlastně z toho samého světa. A ty lys. Z toho samého světla, z té samé duše. A ten samý sůl. Z toho samého slunce. Samý jord. Z té samé země. A vy spíte samý jord. A my jíme všechno to z té samé země. Selvom vi er kommet ind i den moderne verden. A přestože vlastně jsme v takzvaně moderním světě. Selvom omgivelserne ændrer sig. Přestože to prostředí kolem nás se mění. Så er livet det samme. Tak život je ale stále stejný. Fordi vi føler derinde. Protože my cítíme tam v tom srdci. Hjert og i sinne og sjæl. Duši, v mysli i duši. Er lige nøjagtigt det samme som jeres forfædre. Úplně to samé jako naši předkové před tisíce lety. Og ligeledes vil jeres efterkommere opleve. A zrovna tak i ty příští generace budou takto zažívat. Fordi livet har alt. Že život má všechno, všechno, co nám může předložit. Vi kan skabe en hel masse andre ting omkring os. Men det vi har i hjertet, může se všechno změnit, to, co je kolem nás, ale to, co máme v srdci. Vores bekymringer vil blive det samme i hovedet. Ať už jsou to ty starosti, ty budou ty samé. Og hvis søgen på livets mening vil befinde sig i vores død. Nebo to hledání smyslu života. Og vi vil søge. Og vi vil søge. A stále budeme hledat a hledat. Og nogle gange, der går vi andre steder hen for at finde det. A někdy odcházíme i na jiná místa pro to, aby jsme to našli. Vi finder nogen. Så pludselig er i nærheden af os, og pludselig opstår der et eller andet i livet, som begynder at få nogen til at fatte. A najednou potkáte někoho, kdo přijde do toho našeho života, a najednou nám něco sepne, něčemu porozumíme. Vi vil gerne forstå. Jo, rádi bychom rozuměli. Og nogle gange er det meget, meget svært at forstå. Ale někdy je to těžké. Hvorfor det absolut skal være sådan? Proč to musí být takto? Men jeg kommer fra mørket. Já přicházím. Landet har 4 måneders nat. Já přicházím z místa ze tmy, kde my máme 4 měsíce tmy. Og vi har 4 måneders dag. A my máme 4 měsíce den, polární den. Så vi har faktisk næsten ingen mellemting. Takže my nemáme vlastně nic mezi tím. Så det er bare mørk nu. Je to, když je tma, tak je tma. I flere måneder. Několik měsíců. Og så pludselig kommer den igen, og der er 4 måneders dag. A najednou přijde ten den a máme 4 měsíce dne. Så det er vi vant til. To je to, co my jsme, na co my jsme zvyklí. Men tænk engang, hvis I havde den nat. Ale představte si, že byste takovou tu noc měli. Og det ikke gik så hurtigt som hernede, hvor jeg har det næsten hver dag, eller faktisk hver dag. Vlastně ta noc by neuplynula tak rychle jako tady, byla by daleko delší. Så vil jeg kunne forstå, hvor stor ting det er for os, at opleve, at solen kommer tilbage for 4 dage siden, for eksempel. Aha, ja, a možná byste si uvědomili po té dlouhé čtyřměsíční polární noci, jaký je ten pocit, když slunce znovu vyjde, i když na pár minut. Og det er efter 4 måneder, hvor vi ikke har set solen. Jež po 4 měsících, kdy to slunce opravdu nevidíme. Det er meget specielt. Je to hodně, hodně speciální, je to hodně zvláštní. Det er en universelse af vores forfædre. Je to, má to velkou hodnotu, je to, my tam tak děkujeme těm našim předkům. Det er, det der findes herinde. To je to, co tam nacházíte, to, co je v tom srdci, to je to, co člověk hledá, to, co má. A det er kun igennem smerten nogle gange. A někdy je to i skrze tu bolest. Eller ved utrolig glæde. A nebo skrze ohromné štěstí. A ved stand til at åbne. A v těchto okamžicích vlastně my můžeme i otevřít. Eller når vi berører os af et eller andet fantastisk musik. A nebo když se nás dotkne nějaká úžasná hudba. Eller et eller andet, som berører os dybt. Nebo něco, co se nás velmi hluboce dotkne. Så er det som et eller andet knist, der tak opstår. Je to jako kdyby se zrodila jiskra. Så føler vi det. A najednou se všechno otevře a my to cítíme. Så føles det som om vi bryder et eller andet. A je to jako kdyby jsme cítili, že jsme se skrz něco probořili. Befinder os en helt anden stadie af universum.
Najednou se cítíme, nacházíme v jiném světě, v jiném stádiu. Det er lige det, livet drejer sig om. A to je ten život, to je o tom, o čem život je. Selvfølgelig finder vi det igennem andre. Jasně, nacházíme i toto i skrze jiné lidi, skrze druhé. Men det vi søger ligger lige her. Ale to, co my hledáme, lige foran os. To leží těsně, to leží před námi. Vi famler bare som i mørket, selvom vi ser. My jenom někdy jsme, jako když jsme byli v té polární noci, v té tmě a šaháme, kde to je. Så er det som om vi ikke kan se det. Jako kdyby jsme to neviděli. Nej. Men det er, men det er sådan. Ale je to tak. Je to tak, tak to my můžeme hledat. Men det er sådan noget oplevelsen, der skubber os ind i det. Ale je to určitý zážitek nebo určitá síla, která nás do toho žene. Som nebo nás to strká. Obenbarede. A najednou se to otevře. A vy kváte i jenom sami. A my například to děláme i v těch písních. A já si jas av. A já jsem viděl to vaše dědictví. Na jakou by? Když jdu v městě. Na jakou po? Když jdu po mostě. Na jakou se rundi lenit? Když cestuji tady u vás. Jas forfædre har efterladt ja et arv. Vaši předkové vám tady zanechali ohromné dědictví. Jeg har et fantastisk arv. Máte tady úžasné dědictví. Ikke fordi jeg er eskimo, jeg har nogle særlige arv. Ne, protože já jsem eskimák a mám nějaké speciální dědictví, nějaké zvláštní. Vi befinner os bare i det arktiske. My prostě jsme jenom z místa, který se jmenuje Arktida. A vores forfædre har givet os det arv. A naši předkové nám dali tamto jejich dědictví. Men det er nøjagtigt det samme, bare i en anden form. I har det i jeres land. A to je úplně to samé tady, co vi máte tady v této zemi. A blandt jer findes der mennesker. A mezi vámi tady jsou lidé. Som jeg god til at åbne det. Kteří jsou velmi šikovní a velmi dobrý v tom, že toto dokážou otevřít. Tady. Det er en nøgle. Tady je například klíč. Som mennesket har været i stand til at kunne udtrykke det igennem malingen. Kdy člověk dokázal toto vyjádřit skrze svou malbu. Det er en trommesang. Je to jako, kdybych já zpíval ty písně bubnů, je to jako ta píseň bubnů. A vi gør det kun med trommesang og fortællinger. My u nás to děláme v té písni bubnů a v příbězích. Når jeg ser det her, når jeg så dem første gang. Když jsem viděl tyto obrazy prvně, der tvivl jeg ikke overhovedet ikke på, at det var en shaman. Tak jsem vůbec nepochyboval o tom, že to byl šaman, kdo je maloval. Folk til livet, který ukazuje lidem cestu životem. Som fortæller, der findes liv langt større end det vi oplever nu. Kdo nám vypráví a říká o tom, že ten život je daleko větší, daleko dál za těmi hranicemi, které si umíme představit. Igenom de malerier siger han, tro på livet. V těchto obrazech je vyjádřeno věřit v život. Tro på livet som jeg oplever nu. Věřit v život v to, jak já to teď zažívám. Jeg har den der. A vy to všichni máte v těch srdcích. Jeg føler det. I to cítíte. Fortvivl ikke. Takže nepochybujte. Fortvivl ikke på det liv, jeg har der. A nepochybujte o tom životě, které v tom srdci tam máte. Ingen kan være meget mere genuint i det, jeg har i hjertet. To, co vy máte v tom srdci, to je to pravé. Co bude? Věřte tomu. Ty lived. Je to život. Oh.
ay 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 ay. Ježíšu se ptám, co dál? A říkám, bylo řečeno tolik věcí, že bylo řečeno téměř vše, vše. A on říkal, kdyby kdokoliv z vás chtěl něco říct, přidat, podělit se nebo se zeptat, jste vítáni. A ten jazyk, kterým jsme komunikovali, my dva spolu, to je dánština, ten jazyk, který doprovázal ty nádherné písně bubnů, to je jeho rodný jazyk, jazyk polárních inuitů, inuit. A tak jako není potřeba překládat písně bubnů, není ani potřeba překládat tento jazyk. Vy všichni, jak jste otevření, tak cítíte, víte, vnímáte a rozumíte. Stort beæret over at få lov til at være her. Ježíš bych chtěl rád vyjádřit, že je velmi poctěn tím,
že tady mohl tento večer sdílet v těchto prostorech na tomto místě. I det her, der ser jeg noget af vores skaberen skabe befinder sig her. Tady v tom prostředí já vidím ty ohromné dary, ty velké dary toho stvořitele. For jeg får lov til at opleve det. A vůbec jako mít tu možnost to zažít. Hvor jeg også får lov til at opleve de smukke mennesker hos jer. A jenom i si s vámi to tady prožít, s vámi těmi nádhernými ty bytostmi, nádhernými lidmi. A der findes ikke nogen udtryk end kun det, jeg kan give af det trommesang, jeg har. Vlastně ani nemůže, a já vlastně říká, že to ani nemůže vyjádřit jinak, než jenom skrze ty písně, které vám může dát. Og at se og være taknemlig over, at vi har nogen, som går rundt i blandt os. A jenom může teď ještě vyjádřit to, že je nádherné mít ty bytosti, které mezi námi chodí. Som går rundt med skaberen skab. Kteří chodí tím životem z dary, dary toho stvořitele. Som vi søger. Som vi søger og finder det igennem for eksempel malerier. To, co my hledáme, vlastně můžeme najít tady v těch obrazech. Eller hos de mennesker, vi møder. A nebo i všech těch lidech, které my potkáváme. Eller når vi ser på den smukke by. Som, nebo když jdeme městem a podíváme se na to krásné centrum. Eller smukke fjell. Nebo na ty nádherné hory. Elve. Floder. Potoky, řeky. Jo, det er en utrolig gave. Je to nádherný dar. Og jeg bliver mundlam. A já vlastně nemám slov. Jeg kan ikke snakke i flere dage. Já prostě jsem nějak hodně ukecaný a můžu několik dnů mluvit. Ale tady slova dochází. Så det er svært at sige ting. Takže tady je velmi těžké vyjádřit ještě toto slovy. Som jeg så overvældende. Protože je to, to se nedá ani vyjádřit. Så smukke mennesker som jeg at træffe. Tak nádherné bytosti, tak nádherné lidi, která jsem potkala. Så ydmyg. Takovou pokoru. Fordi ydmyge folk er ofte stærkeste folk. A lidé, kteří jsou pokorní, jsou často velmi silní. Fordi det behøver ikke slå tilbage, eller sige tilbage, eller gøre nogen tilbage. Protože nemusí bojovat nebo vracet něco. Fordi en dag, der hører det op med at slå, det andre, andre ophører med at slå, fordi det er som om det slår på ingenting. A proto i jeden den ten, kdo chce uhodit, najednou už nebude mít potřebu vůbec uhodit, protože nebude mít vůbec proč a koho. A så det, der blev slået, det, der blev hvad som helst, det, når alting, når det andre, jeg er træt af at slå, og det, der bliver slået, det går bare hen og siger, nu skal vi leve. A tak ten, kdo dřív chtěl uhodit a ten, kdo byl uhozen, tak najednou jako si dají takhle ruku a řeknou, žijme. Lad os starte med at spise. Pojď se najíst. Det er utroligt stærk folk, som jeg har mødt her i Čekin, i Slovakia. Lidi, které jsem potkal tady v Česku a na Slovensku, já jsem potkal úžasné, silné lidi. Så jeg er begyndt at tro, at det er hjertet. Já začínám věřit, že tady se nachází srdce. Jeg har set fjellene, som vi kalder hjerte. Viděl jsem hory, které my nazýváme srdcem. Men jeg har nu fundet et land, som er landenes hjerte. Ale našel jsem zemi, jako kdyby tato země byla srdcem zemí. Er det utroligt arv, I har? Není to fantastické dědictví, které máte? Fantastisk. Jo. Det er det. Ano, je to tak. Det er det. Så jeg er beæret over at få lov til at være i det her. Takže og dele aften sammen med jer. Takže já jsem velmi poctěn tím, že můžu tady být a sdílet tento večer s vámi. So.
ahoj, kdyby já byla centrum, to byla a ještě tady být centrem toho, co se centrem dělí. Co z toho bys tím já jejich já si myslím, že nemám až tak velký význam. Co ty je utroligt. Alt spørgsmål, mm-hmm. som I har i hjertet, takže, eller i hovedet. To, co máte, nějakou otázku nebo komentář na srdci nebo v hlavě? A der findes ikke nogen dumme spørgsmål. A neexistují žádné špatné nebo hloupé otázky? Spørger vi ikke, så får vi de andre at vide. Když se nezeptáme, tak nikdy nebudeme vědět. Do you feel that this? Sorry. Můžu se zeptat, jako jestli opravdu taky cítíte letošní rok, že je prostě rychlý a zběsilý, že to opravdu je jako vlastně působení těch energií. Kan du følge at den er år meget hurtig, at det er meget intensiv og de her energier i den er år meget intensiv. Jeg ved det ikke. Jeg tror, at fordi jeg har følt det hele tiden, at jeg ikke kan se forskel på, at det er det er altid for mig ekstremt. Já nevím, nemůžu na to odpovědět, protože já mám pocit, že kdykoliv, jakkoliv cítím, že je to intenzivně extrémní. So, for mig har det været... Ja, jeg er fyldt med det. Já vlastně jsem s tím narozen. A det er intens for mig, at skulle rejse så meget i en verden, som jeg overhovedet ikke har forestillet mig, jen rejse. A pro mě ta samotná cesta tímto světem, tu cestu, kterou já jsem si ze začátku vůbec nedokázal představit, když jsem byl nahoře, tak ta sama o sobě je velmi intenzivní. En af de ting, det er, at jeg begynder at genkende det sted af der, hvor jeg har været før. Og det er, så begynder jeg at placere tingene sådan stille og roligt, hvor har jeg været henne. A teď už začínám rozpoznávat i některé místa, které jsem již navštívil, znovu rozpoznávat a vlastně, kdybych měl možnost si už umístit, zařadit. Det går så hurtigt med bil, at man når ikke at fotografere det. Protože když jdete autem, tak vlastně si to jako nemůžete ani těma očima ofotografovat, protože to jde tak rychle. A na té cestě je tolik prožitků. Så bare ved at jeg går en tur i jeres smukke by, og ser alle de der smukke bygninger med figurer og alt. Takže jenom to, když procházím tou starou Prahou a vidím ty různé detaily nebo sochy. Det er ikke bare dekoration, har jeg fundet ud af. To je, já v tom vidím, že to není jenom ta dekorace. For det er levende. Protože pro mě je to živé. Det er levende signaler til efterkommerne om pro mě jsou to živé signály pro ty nadcházející generace o životě. Jeres forfædre har sendt nogle signaler til jer om det hemmelige liv. Je to jako kdyby předkové vám posílali tajné signály o tom životě? Lige så meget mystisk som det astronomiske ord I har. Zrovna tak mystické jako ty nádherné, ne ten nádherný orloj, který máte. Když se podíváte na ty různé detaily, så får ikke chok, hvis en af hovederne eller nogle af figurerne gør lige sådan der. Tak si můžete všimnout, nebo dostanete šok, když se podíváte, že jedna z těch soch najednou se takhle otočí. No. Myslíte, že nedostanete šok? Det er forfædrene, der bare venter på at få kontakt. Jo, to jsou předkové, kteří jenom na vás čekají, aby se s vámi propojili. Ellers har I nogen hele tiden med jer. Ale vy vždycky máte s sebou nějaké ty předky, průvodce. Som banker på konstant for at hjælpe. A oni neustále, jako kdyby klepali na dveře, klepali vám na rameno, že jsou tam. Så I har lige så meget som vi har. Jo, vy máte zrovna tolik toho, co máme my. Så vores liv er faktisk ikke meget anderledes end jeres. Takže váš život není až tak rozdílný jako ten život náš. Min mor var barn. Moje maminka byla dítětem. Og så blev hun mor. A pak byla matkou. Så fik hun mig.
A pak jsem se narodil já. So we couldn't help you, we couldn't. A pak najednou se začala starat a strachovat. Mám jenom hej, Francii. Jestli já mám nějakou budoucnost. Eller om den jeg skulle leve. Nebo jak já budu žít ten svůj život. Eller om jeg nu kan klare mig. A nebo jestli vůbec to zvládnu. Og så bekymrer jeg hende endnu mere ved at jeg forsvandt. A najednou těch starostí bylo ještě víc, že najednou jsem zmizel. So we had the same bekymring som jo, my máme ty samé starosti, jako máte vy. So det er faktisk ikke meget mere anderledes. To není jiné. So livet er det samme. Jo, život je ten samý. Stederne er bare anderledes. Jenom ty místa jsou jiná. Jo. Livet er ekstremt. Život je extrémní a čím je člověk starší, tak tím jako kdyby byl rychlejší. Děkuji. Někdy člověk chce něco chytnout a... Så var man tørre passere. A najednou už jsi za. Så man skal nyde rejse. Takže je důležitý si užívat tu cestu. Og simpelthen bare glemme alt om målet. A úplně zapomenout na ten cíl. Den nový dag. Jo, ten cíl jednou v tom cíli budeme. Ale nemusíme mít tak naspěch. Cesta je tak nádherná. Ale někdy to může být tak těžký. A když dorazíte do toho cíle, tak v tu chvíli má tu velkou hodnotu ten cíl. Protože víte, jak moc, jakou hodnotu měla ta cesta. So live, live it. Žijte život. Live it in reise. Život je cesta. For God and. Ať už dobré nebo zlé. This on mentality. Je to jenom tak, jak si to budete brát. Tak teď už pomaličku ukončíme tady to naše krásné setkání, intenzivní setkání. Já bych vám moc ráda poděkovala za všechno, za vaši přítomnost, za tu lásku, kterou nesete v srdcích, za ten život. A my se rozloučíme teď ještě touto písní, a tato píseň je věnovaná i té úžasné bytosti, úžasnému člověku, Zdeňku Hejnému, který toto udělal, vybudoval. A skrze své obrazy k nám všem mluví a bude mluvit ještě k dalším a dalším generacím. K této úžasné bytosti s otevřeným velkým srdcem. Hun er jo noget mænd. Du har hende over et oppe. Han var hårdt gjort. Du må så ha noget denne. Når det er der, du kan vi du en hikker og en hikker og opp. Og jeg nær til Inu bydd ychydig. Inu bydd ychydig. Fy'n mwg sy'n tyrtyn ni. Dwi'n eisiau dormod. Gyd bach ydw ha hiwg. Gyd bach ydw ha hiwg. Na diwmod. Ydw sy'n byn i'w dwi'n. Mae'n ei byw ni llan am y cedabod. Yw mae hiw na magdwmi.
Děkuji. Děkuji. Děkuji.